A už jdou pryč, tyhle. A jedou pryč. Jeden jede. Druhej stojí. Kurra. To je tramvaj, tyhle, no. A vidíš to, ale oni tam projedou, no. Oni jsou docela dobře. Skoda, že těm to padou nahoru. Jo, jo. Jenom tak, pro přítele. Tam je i zvuk, víš, takže to bude slyšet. Počkej, ne. Netřepat. Ty vole, tam musí zrovna stát. Musí zrovna stát, no. Určitě tam jede trafik.